Takže dobrý večer, milí přátelé a kamarádi a přátelé umění. Já jenom zkusím ještě tady připojit Marka a tady to celý vyhodím pryč. Ahoj Marko! Pozdravím, čau. Teď doufám, že nás všichni slyší. Takže skvělý, takže my vás tady vítáme u našeho nového podcastu Open Art Podcast, který chceme trošičku lépe pojmout, než to bylo pojmuté v minulých letech, dá se říci. A představím vám pár novinek, které připravujeme, které budou nejen k festivalu, ale vlastně to potom potáhneme celý rok. Doufám, že se to všechno vydrží. Tady už píše Jindra Lípa, zdravíme a že se těší, takže my se taky těšíme. A čau, Jindro. Teďka by jsem jenom chtěl poprosit, když budete mít nějaký dotazy, což samozřejmě od vás budeme strašně chtít. A budeme chtít vlastně i nejen dotazy, ale i říci, co by se vám líbilo, kde a tak dále. To vás ještě budeme postupně vyzývat. Takže když půjdete na stránky Open Art Fest facebookový, tak pod tady tím videem, když tam vložíte nějaký komentář, tak tam to všechno my uvidíme a dáme to sem na lištu a budeme vám samozřejmě odpovídat. Tak, Marko, je to tvoje a můžeš představit to, co jsme nějak tak jako naplánovali. Jo, skvělý. Tak my jsme tohleto plánovali fakt hodně dlouho a jelikož teda jsme hodně rychlí, tak to trvalo asi 3/4 roku. Ale každopádně dneska teda jsme se rozhodli, že to spustíme. Já bych řekl, že to bylo od minulého listopadu. No, skoro rok, no, takže ono vždycky jako to, se na to nahrneme, že to půjde a pak jenom zjistíme, že vlastně nikdo nemá čas, ale my každopádně jsme si řekli, že by bylo dobré udělat něco pro tuhle scénu českou, jakoby uměleckou, převážně malíře, tatéry, protože jelikož se v tom vlastně pohybujeme s Jirkou strašně moc, už dá se říct dlouho, tak víme, že tady je spousta skvělých lidí, kteří nejsou třeba úplně v takové té špičce a známí nějak jako úplně moc, ale zároveň jsou prostě skvělí a si myslím, že je dobrý jim dát prostor prostě a budeme vybírat malíře, budeme vybírat tatéry a další prostě umělce, který nás napadnou, takže tohle to jsme si řekli a zkusíme to a záleží jenom na vás, jestli vy to budete, bude vás to zajímat, budete na to koukat, když jo, tak se budeme snažit prostě to prát čím dál tím houšť a nebo ne a jak říkám, tak to prostě zmuchláme a zahodíme, no. Jasně. A nebude to jenom o malířích a umělcích, budeme tam mít dokonce i nějaký galeristy, aukční domy a takové věci, takže si myslím, že by to bylo zajímavé. A já bych vás teď jako začnu, to vykopnu a vyzvu vás, protože by mě totiž strašně zajímalo, pokud někdy posloucháte nějaký podcasty nebo něco takového, tak by mě zajímalo, v jaký platformě, jestli to je Spotify nebo cokoliv, tak mi to sem prosím napište, aby jsme věděli vůbec, jakoby, která platforma je pro vás asi tak jaková jako nejlepší. Jo. Že to bude na YouTube, je jasný, že to bude na Facebooku, je jasný, ale jako který ještě platformy jsou pro vás jako nějak tak jakoby nejlepší. Aby jsme vás tím jako neobtěžovali a tak dále, ale aby si to třeba, když budete malovat, pustili třeba do sluchátek a tak, tak jenom, co je jakoby pro vás jakoby nejlepší. Co třeba využíváš ty? Posloucháš podcast? Já. No. Ale neposlouchám žádnej. Ne, já jsem rád, že se dostanu k tomu, nebo takhle, já si pustím prostě muziku svoji a fakt ne, no, nějak to prostě není čas, no, teď nestíhám ani číst, ani malovat, nestíhám nic, takže nestíhám, no, prostě, takže já fakt jako musím se nějakým způsobem do toho dostat asi, no, ale ono je lepší to neposlouchat, nebýt ovlivněný, jo, takže já teď budu poslouchat nás, prostě. Správně. Jinak já jsem teda klasicky jako Spotify, teda, nebo jak se tomu říká. Takže já jako jedu všechno jako přes tady tu platformu, což prostě mě to jako vyhovuje a já jedu jako přesto. Mimochodem, ještě bychom vám chtěli říct, pokud budete mít nějakou výstavu, pokud budete něco pořádat, pokud budete cokoliv, tak nám to prosím napište, buď to napište Markovi, nebo to napište mně, nebo nám to napište na Open Art Fest, aby jsme věděli, kde se co děje. A my tady na to samozřejmě, my plánujeme, že by tady vycházelo asi tak každý týden,
Takže každý týden vlastně budeme dělat jakoby takovou reklamu pro vás, aby kam mají lidi přijít a tak dále. A s tím, že my taky plánujeme, že samozřejmě Marka jako utrhnu z práce a naložím ho do auta a samozřejmě i někam někdy přijedeme. Určitě bychom chtěli nějaký třeba k někomu do ateliéru se podívat a takovýhle věci nebo na nějakou výstavu. A vlastně ještě k tomu, jak říkal Jirka, bylo by dobrý, kdybyste nám třeba napsali zajímavý lidi, který znáte vy a myslíte si, že stojí za to si s nima popovídat, protože to zase neznáme všechny úplně, že jo, takže budeme rádi za každý takovýhle typ a i výstavy a cokoliv bude skvělý. A ještě chci říct, že tady budeme možná ještě ve třech, budeme se střídat, protože máme kolegu Dana Bartu, skvělýho tatéra, umělce, který tady bude s náma a prostě budeme se nějakým způsobem, třeba když bude potřeba, se vystřídáme a on bude třeba přes ty tatéry a takhle, že tomu fakt rozumí, takže tak. Takže vlastně to vezmeme celý to umělecký prostředí a celý to vezmeme najednou. Tady píše Věrka Dupinová, tak to hned vezmeme. Podcasty poslouchám málo, hlavně na FB nebo na YouTube, ale když by mě nějaké téma zajímalo, tak si klidně stáhnu potřebný ovladač. Super, budeme to dávat na Facebook a budeme to dávat i na YouTube. A s tím, že plánujeme ještě, aby v tom nebyl jakoby zmatek, protože já to mám vlastně jakoby... Teďka to všechno běží přes Open Art Fest, což znamená pro festival, ten necháme jen na festival a tady k tomu uděláme nějakou speciální stránku na Facebooku a na Instagramu, aby to bylo jakoby oddělený trošku, abyste to tam měli všechno za sebou, pěkně se skládaný a když budete někde něco tvořit, malovat, abyste si to mohli postupně pouštět a tak dále. Takže tak, co? No určitě, takhle super. Teda. Takže my to bude to ještě hodně práce, musíme to dát dohromady a takže doufám, že jako nám odpustíte nějaké ty chybičky nebo něco, ale prostě budeme se snažit fakt prostě nějakým způsobem to rozjet, tak aby to bylo zajímavé pro vás, abyste si našli svého oblíbeného autora, aby to vás to bavilo. Tak, tady píše Lenka Kozlíková, zdravím vás oba, děkuji za vaši iniciativu, k vašemu dotazu, za mě Spotify. No jest, jsme všichni Spotifáři. OK. OK, dáme to tam. Romana Schmidt, zdravím vás oba. Mimochodem, Romano, my se potom ještě musíme spojit, protože jsem ti slíbil, že všichni ti, kteří byli u tebe na táboře, budou moct vystavovat na Open Art Festu, takže to se ještě musíme spolu potom domluvit. Mimochodem, dneska, pokud byste měli, protože to takový výjimečný vysílání, nějaký dotaz k Open Art Festu, tak ho sem klidně dejte, já vám na to rád odpovím. Jinak to potom uděláme nějaký zvláštní ještě těsně předtím, než to všechno vypukne. Mimochodem, teďka Marko, co ty? Co teďka děláš vůbec? A co tvoříš? Mimochodem, ty jsi udělal krásnou upoutávku. Děkuju. Jo, to vyšlo, no. Jo, já jsem teďka byl ve Vídni vlastně čtvrtek, pátek, sobota, protože moje paní drahá tam byla pracovně, takže jsem tam byl spíš jako doprovod a prostě měl jsem týdny volný, tak jsem si prostě prošel ty galerie, jako to je prostě základ. A já vždycky, když tam jdu, tak se tam jako mrknu a byl jsem se podívat prostě ve skvělých galeriích. Já to fakt doporučuji, jako jak jsem říkal v té upoutávce, je to 4 hodiny cesty, jste tam a ta Vídeň je prostě neskutečná, je to krásný a prostě určitě navštívit Albertínu, Leopoldovo muzeum, MUMOK a tyhle ty věci, to prostě stojí za to, takže tam prostě furt máte z čeho vybírat a fakt je to super, no. Tak takhle jsem já trávil teď poslední 3 dny vlastně, no, tím, že jsem chodil, hulil a pil kafe. Já tam vždycky jezdím s dětma žlutým vlakem, ty. Jo, k tomu jsem se nedostal, že no, my to máme vždycky jako takový, jako výhled. No. Ale to je super, jako ty, no. Hele, tam třeba v tom Leopoldu muzeu, tam je stála expozice Egona Schielého, Klimta a takových těch expresionistů prostě toho 20. století, fakt je to super. No a teď jsem tam vlastně narazil, vlastně úplně nově tam ještě přidávají třeba do spodních pater vždycky něco takového novýho a teď jsem tam prostě narazil na dva vlastně týpky, který jsem absolutně nečekal, že někdy uvidím.
a to byl ten, to byl Gerhard Richter a Anselm Kiefer, a to jsou dva německý vlastně malíři, mega slavný, a já prostě jsem fakt jako jsem koukal, protože fakt jsem nečekal, že tohle uvidím, a stálo to za to, prostě je to úplně neskutečný, takže fakt doporučuji a perfektní. A vlastně ještě tím pádem bych mohl říct, že vlastně na podzim, já to tady mám někde napsaný, protože tady mám milion papírků před sebou, od 25. října do 18. ledna, teď on to začne, tak tam je vlastně rakouský malíř v Albertíně, vystavuje Gottfried Helnwein, jo, se jmenuje. A je to úplně skvělý, je to úplně něco neskutečného, ten chlap dělá vlastně obrovský plátna, ale dělá to mega realisticky, ale fakt jako takový má to prostě, má to něco do sebe, není to, fakt doporučuji, podívejte se na stránky Albertiny, a jako to hodně přemýšlím o tom, že bych prostě se nějakou trh a zajel tam, protože toho bych chtěl vidět, no. To je fakt jako, to je number one vlastně teď v Rakousku určitě. A celosvětově dá se říct skoro. Věrka Dupinová, jinak dobrý nápad, moc se těším. Vše nové, ojivej, ať se dílo vydaří, děkujeme. A díky. Tady náš dnešní vítěz, hele. Ladislav Kratochvíl, zdravíme. Pozor, jo. Vernisáž mé samostatné výstavy ve středu 6.9. od 16 hodin v Chrastavě u Liberce. Takže přátelé, máme tady první pozvánku. Ladislave, seš první, jak je to super. A dobrý. Všichni, kdo má čas ve středu od 16 hodin v Chrastavě u Liberce, kdo jste někde poblíž, tak tam prosím přijeďte, dojeďte a podpořte Ladislava v jeho tvorbě. Budeme moc rádi. Tak tady jenom tady vyřídíme ještě pár dotazů. Šárka, ahoj, zdravím tě, Jirko, taky zdravím. A Romana, pozor, jo. Teďka jenom upozorním, že jsme se o tady tom bavili, je to tak půl hodiny naspátek. Poslouchej, Marko, jo. Moc děkuji, Jirko, počítám s tím. Děti se těší. Marko, můj oblíbený obraz je myšák. Jo, toho mi chce sebrat Jirka. Já jsem se zrovna ptal, jestli už ho prodal. To je dobrý, ty jo. Tak máme stejný ten. Ten je dobrý, no. No, to už je vás víc takových, no. To je dobrý. No a co ty jinak a tvorba, jako? Mimochodem, budeš na festivale, teda, jako tak to bych taky chtěl ukázat, že Marka můžete potkat na festivale. Tak. Jo, tam se uvidíme, no, určitě, tam prostě, a budu Jirkovi kruce, teda, jak máme naplánováno, a těším se, já jsem tam byl minulý rok vlastně jako jenom běžný host se podívat, a bylo to super, a hlavně tam člověk potká tváře, který zná z Facebooku a prostě z téhle scény, takže si pokecá, jak se teď těším, že tam prostě budu 3 dny, no, že to bude fajn, že se podíváme a pokecáme všichni. A jinak k té tvorbě teď upřímně přes to léto, tím, že já jsem byl hodně vyjetej pryč, takže já jsem toho času moc neměl, a vlastně my jsme prostě z toho hodně moc cestovali s paní a spíš jsme teda byli venku, no, takže jsme byli pryč, a hodně zbytek času mi zabíralo tetování, který se teď jako je teď jako hodně rozjetý, takže jsem spíš jako tetoval a cestoval, no. A co se týče malování, tak to bylo teď hodně upozadněný, takže teď se do toho začnu zase trošku se do toho zažeru, a měl bych něco dělat určitě, protože spousta těch obrazů už je pryč, a já kdybych chtěl udělat výstavu, tak ani neudělám, protože to je všechno rozprodané, no. Takže musím začít něco dělat. Tak to je dobrý, ale zase ne, na druhou stranu, to je super. Možná by si měl zdražit. To bych mohl, no, asi, jo, ale je to takový dvousečný, no, protože na jednu stranu chceš třeba udělat tu výstavu a na druhou, nebo takhle, asi kdybych oslovil ty, co si to koupili, že, tak snad mi někdo něco půjčí, ale musí se dělat prostě dál, a taky po každý to nejde, ona ta pauza třeba je dobrá, protože když pak děláš, jako já jsem třeba měl období, že jsem dělal 3 obrazy denně, tak to už pak zjistíš, že za 2, za 3 roky už vlastně nevíš co. Jo, takže no, teď si zase odpočinu a budu něco dělat, a prostě zase, dneska jsem tam dával třeba tu Lízu, že jo, tak je tam Líza. A to ještě máš, nebo už nemáš? To už je prodaná. Fakt, jo.
Dobrý. Trvalo 30 minut, 30 minut, no. Ježiš, ty. Musíš zdražit. Ale, počkej se. Tak máme tady dalšího účastníka, tak to je dobrý. Ale jo, to je Čičimen prostě, no. To je náš kocour. Jo, mimochodem, přátelé, uslyšíme se i zítra večer, jo. Protože zítra večer vlastně budeme mít jakoby, tady to je takový otvírací, jako jenom jako pozvání k tomu všemu, co se bude dít. A zítra večer vlastně máme první takový oficiální náš podcastový rozhovor, nebo jak by jsem to nazval. A to bude s cestovatelem, umělcem Vladimírem Váchalem. Takže se máte na co těšit, protože Vladimír je velice zajímavá osobnost, které si velice vážím a minule byl dokonce i u nás na festivalu, ale kouká nám do kamery. Ale Lenka byl tam i s Lenkou Kozlíkem a super, moc se těším a bude to zítra, ale bude to o chvilku později, tady jsme si psali, že to bude od 21.30, ale vůbec o nic nepřijdete, protože ten už bychom chtěli dát někam na takovýhle ty sítě. A každopádně to necháme na Facebooku a už stvoříme nějaký ty nové stránky, takže všechno, i když to neuvidíte hned, tak se na to budete moct podívat později. Je to tak? Tak a ještě jenom, teď já to téma napsané, já jsem si právě udělal takový ty výtažky. Ještě když jsme u těch výstav, tak teď, a to je docela narychlo, protože jsem koukal, Michal Janovský, který je úplně fantastický, tak má výstavu v České Lípě, v kulturní dům Krystal, ale bacha, má to tam, jestli teda to tak je asi, jo, když jsem to snad právě pochopil, má to od 4. září do 12. září jenom. To znamená, má to 8 dní nějakých a 4.9. od 18 hodiny vernisáž, je to v České Lípě a má tam asi 40, 50, nevím kolik obrazů prostě z celého tvorby a asi to bude teda pecka, no. Tak jenom, abych nezapomněl, protože to mě jako zaujímalo, že to bude fakt jako dobrý. Jo, koukal jsem se, on to dokonce dával na sociální sítě, dával tam i fotky nějak z toho, jak to připravujou a vypadá to fakt jako pěkně luxusně, tyjo, no. To bude dobrý, jako no. No. Jo, to je fakt šikovnej, tyjo. No. Takže neváhejte prostě. Takže to znamená, že prostě, když budete něco pořádat nebo tak, tak nám to hledejte vědět, aby jsme to tady mohli všechno zpropagovat. Přátelé, ještě jednou, tady pod to video, nám tam když tak dejte nějaký nápady nebo cokoliv byste chtěli, aby jsme samozřejmě udělali. To tam můžete vkládat, i když to tady nebude live, jako až tady samozřejmě nebudem, protože nás to strašně zajímá, co byste chtěli. Mimochodem, kdybyste měli nějaký nápad na nějakou osobnost, galeristu, cokoliv, tak nám to taky napište. Určitě, no. Budeme rádi. Protože jako samozřejmě nejsme všeználci a všechno nevíme. Ale tebe jsem se chtěl zeptat ještě. Ty jsi byl, to nevím, jestli to byla svatební cesta nebo ne, ale ty jsi byl v New Yorku. Byl, no. To byla předsvatební taková. To byla předsvatební. A to byla tvoje vytoužená cesta, na kterou jsi čekal celý život. No, chtěl jsem se tam vždycky podívat a vždycky jsem nebyl schopný se tam dokopat, jo. A prostě... Prosím tě, abys tam měl fotky, jo. A tam byl nějaký kouř. My jsme to právě chytli úplně skvěle, no. že vlastně zrovna hořely ty lesy v Kanadě. Takže celý New York byl prostě úplně celý rudej, prostě zakouřený. Takže jako kde zase na druhou stranu zažít konec světa apokalypsu, když ne v New Yorku. Tak to je prostě ideální. Takže to bylo super, trvalo to jenom 2 dny, takový ten velký smog a to. A jinak pak už to bylo pěkně a bylo to krásné. A hlavně, když už jsme ještě u toho New Yorku, tak jsme byli v MoMA, vlastně v muzeu vlastně umění. Místním vlastně slavným, že jo, takže tam to bylo taky zajímavý, takže tam prostě jsem viděl prostě Van Gogh a ještě tam mě vlastně speciálně byla Van Goghova výstava, takže jsem se tam byl podívat na něm opět zase a bylo to krásný, prostě hvězdná obloha jeho a nebo ta noční, nebo to, takže to bylo pěkný, to bylo pěkný, no. Takže se tam procházeli i nějaký takovýhle věci, jako co se týká jako místní, jako jo. No, tuhle to jsem musel, že jo, to je hlavní vlastně jakoby muzeum galerie, no, tak tam prostě to je
To musíš, když už tam jsi, takže to bylo zajímavý a to bylo fajn, no. Jasný. Přátelé, vy nám tady vůbec nic nepíšete, tyjo. Takže na stránkách na tom Open Art Fest, ne www, to už ty zase blbnu, jenom na Open Art Fest na facebookové stránky a tam pod to můžete dávat dotazy. Nevadí, pokud žádný mít nebudete, tak vůbec nevadí, nic se neděje. Ještě bychom chtěli říct, a na to jsem se teda chtěl zeptat vás všech, jo. My samozřejmě to budeme dávat i na YouTube, jo. Kolik lidí z vás prostě sleduje ten YouTube jako? Kolik je ochotných lidí se tam prostě koukat na rozhovory? To mě hrozně zajímalo, tyjo. Ty se samozřejmě na nic nekoukáš, to je jasný. Já ne. Dobře, tebe neberu. Já koukám akorát na Netflix, na nějaký seriál, já to je vlastně. Výborný. Ne, když tak nám sem písněte. Opravdu, ale byli bychom hrozně rádi, kdybyste nám dali nějakou zpětnou vazbu prostě na to, co připravujeme. Dneska tady samozřejmě budeme jenom chvilku, to bude takový jako jenom tak na půl hodinky, jako, aby jsme vás jakoby moc, aby jsme ty myšlenky na vás nahrnuli co nejrychleji, abyste u toho vydrželi. A potom zároveň se to rozjede zítra, kdyby tady měl být ten delší rozhovor, kde tady prostě budeme do večera, do noci probírat cesty a cesty umění, cesty za poznáním a všechno možné. Mimochodem, Marko, kolik ty vůbec víš, teda když to takhle jako, kolik ty si vlastně jakoby, vedeš si nějaký svůj vlastní katalog svých vlastních děl? Ne. A tak ono většinou je to na Instagram, tak já jsem, to se nedá, jako, a ne, jo, že to dáváš na Instač, takže to máš jakoby trošku jako... Ale nedáš tam všechno a asi úplně všechno, ne všechno se povede. De facto teď poslední 2 roky jsem ve stádiu, že 5 obrazů smažu a jeden vyjde ven. No, jakože, že prostě dřív jsem to jel, prostě šlo to jeden za druhým a teď jsem ve stádiu, kdy opravdu přemazávám třeba na 5krát, prostě nejsem spokojený a takže, ale myslím si, že takových kolem 300 olejových maleb jsem tak nějak jako udělal a jsou mezi lidma, no. Hele, a můžu říct o té naší akci něco? Jo, per to jsem. Dobře, jsem měl jako nápad. Že uděláme velikánskou výstavu, že budou tam takový veliký obrazy s takovou tématikou. Jo, jo, jo. Blosky, to bylo výborný, no, to Jirka vymyslela. Já jsem na to kejvnul a udělal jsem 2 a pak jsem začal dělat 3. a při 3. už se mi to nepovedlo, tak jsem si říkal, tak se mi nepovedl ten 3. jak ty 2 ještě zkusím opravit, nějak to ještě doladit, takže jsem to úplně zazděl a prostě ty velký 3 plátna, prostě teď jsou tam na nich namalovaný další 3 obrázky nějaký a vůbec je to pryč a zatím na to nemám jako kapacitu, no, takže to budeme muset trošku odsunout. Marko mi volá, říká, mně to nejde. Ne, tak to je jasný, víš co, když to nejde, to prostě nejde, jako tak to vědí, to znají asi všichni, jako že jo, tady to no. Prostě něco tvořej, když to prostě nejde, tak to nejde, no. Já jsem myslel, že jsi to někde rozlámal, jsi to někde rozšlápal, jsi mě nenáviděl, ty jo. Ne, to ne. Já si ty plátno pak zase přemaluju něčím jiným, že jo, ale bylo to šílený, to jo. A to bylo fakt, jako, a já se s tím nerad, jako patlám. Já jsem takový, že prostě to musí vypadnout z první a když to nevypadne, jak je to špatně a já si nedokážu představit sedět měsíc u obrazu, půl roku. Já prostě, jak to nemám do řádu hodin, tak mě to přestane bavit a jdu od toho pryč a tohle to bylo šílený, protože já jsem třeba jeden obraz dělal týden, jako jo. Pro mě to bylo hrozný. Takže to prostě hele, zatím to ještě na tohle. To je znamení, jo. Já třeba věci, když dělám jako nějaký věci a ty, když mi prostě nejdou, jako jo. Víš, když to prostě lámeš přes koleno, jo, tak prostě jdu od toho pryč, protože vím, že no, to nemá, jako, to je jednoduchý, jako. Hned, no, hned. Prostě no. To člověk musí už mít pak nacvičený časem, že ví, že tady je něco špatně a hned od toho pryč, jo, prostě. No, jasně, jo. No. No nic, přátelé, my vás dneska nebudeme samozřejmě rušit, už déle, protože už tady jsme nějakou půl hodinku.
Toto bylo jen takové krátké upozornění na to, co se bude dít, co se dít nebude a co se vlastně jakoby uskuteční. Byli bychom rádi, pokud byste se zúčastnili našeho prvního podcastu, který bude zítra večer ve 21.30 na, budeme to brát ještě na tom Open Artfestu, ale už založíme nějaký nový Facebook, aby jsme to prostě prali všude. A budeme moc rádi, pokud nás budete sledovat, dáme to na ty nové platformy. Mimochodem, pište nám tady do komentářů všechny platformy, na kterých byste to chtěli mít. Protože zase se tak v tom moc nevyznáme, takže bychom byli rádi, pokud byste byli s námi. Ale tady, pozor, přátelé. Dan Barta. Ne, Daniel Barta tady píše. Hola, uspávám, tak alespoň poslouchám. Dané, těšíme se na tebe příště. Mimochodem, Dan, to bude náš takový spolumoderátor, nebo je někdy i hlavní moderátor, protože bude mít na starosti takovou tu scénu, kterou zná on. Mimochodem, je to umělec, stavitel, motorek, tatér, prostě obrazy dělá, je to prostě člověk na svém místě, mimochodem taky krásně fotí, tyjo, takže to je ano. Umělec non plus ultra, takže když si dáte Daniel Barta, tak ho tam můžete vyhledat. Mimochodem teďka otevřel, myslím, tuším nějaký svoje to studio, nevím, jestli už ho otevřel. Jo. Takže i tam k němu můžete zajít. Tak. Takže tady ho taky uvidíte samozřejmě, budete ho tady mít taky. Budeme tady ve třech, ve čtyřech, protože pak jsme se ještě domluvali ještě s jedným mým kamarádem, který samozřejmě by nás tady měl zase zavést do takové té jiné umělecké linky, která by měla být jakoby ta hudební. A tak tam se ještě musíme domluvit, tam to ještě nebudu zmiňovat moc, protože tam nám to nějak zamrzlo někde. Tady Jirko oceňuje záznamy, nemám že čas poslouchat živáky, ale rád si je pustím při malování. Jindra Lípa. Jindro, děkujeme, necháme je tady všechny a budeme je všude vkládat, abys to všechno mohl potom při malování slyšet. Máš ještě nějakou řeč na závěr, Marko? A, tak určitě to, určitě. Ještě teď mě tak jako brnklo, že když by někdo z vás si myslel, že by bylo zajímavý si s ním promluvit, tak nám napište a promluvíme si. Tak to bylo dobrý, ale. No. Ne, jako vážně. A nebo kdybyste měli nějakého, většinou se nám to stává, jo, to se mi teda stalo už několikrát. Třeba nějaký přítel doporučil někoho jiného, že jo, ten potom z toho byl překvapený a pak to vždycky dopadlo dobře. Takže pokud někoho třeba máte, kdo je dobrý a tak, a tak nám ho doporučte. Uvidíme, že jo? Proč ne? Co? No jasný, no. Určitě. A to je pro dnešek asi tak všechno. Potom budeme samozřejmě dělat speciály k festivalu. Mimochodem, Marko měl super nápad. To vám ještě musím říct, než to zabalím. Dneska měl nápad, že bychom mohli vysílat ty podcasty i přímo z festivalu. Že jo, jsi to říkal? To uděláme, no. To by mohlo být dobrý, si myslím. No, tak to bude hlavně super. Hlavně budeme u zdroje, že jo. Takže tam prostě no. Si to projdeme, uvidíme. Hned si tam můžeme někoho vzít na židličku a... A uděláme živáky přímo tam odsaď. Přesně to tak. To bude skvělý. No a letos nebude vyhlašování výsledku teda na festivale. Ale to je dobrý, to řekni, no. Ale bude v knihovně hlavního města Prahy, tam je takový obrovský kinosál i s pódiem, kam se vejde asi 400 lidí. A protože vás je hodně, tak to samozřejmě zaplníme. A bude to skoro předposlední neděli, tuším v listopadu. To datum tam ještě není, je to buď poslední nebo předposlední, to ještě budeme mít. Ale tam samozřejmě všichni vystavovatelé budou mít vstup zdarma a tam budeme vyhlašovat výsledky. Takže tam bude jakoby to veliký mecheche. Potom, že to nebudeme dělat tam, kde musíte si hlídat vaše díla, ale abyste byli v klidu, v pohodě, si to vychutnali. A tam mi s tím Marko taky pomůže prý. Takže to bude dobrý. To bude mém. To bude takový 400 lidí. Když ti ukážu pak starý video, když jsme hráli, tak jsem hrál pro 6 tisíc lidí třeba, že jo? Takže jako... Jo, počkej, ty jsi vlastně byl ten hudebník, že jo? Ne? Ty vlastně 400 lidí, jako... Takže tak, ale každopádně já jsem zapomněl na tvoji hudební kariéru.
Tak to se omlouvám. No, každopádně my tam budeme a bude to fajn a bude to takový, to budou takový zlatý ty slavíci malířský. Ale to je dobrý, ale ty jo. Malířský zlatý slavík, no. Ale tak to použijem, to je dobrý. No, takže tak, vidíš, to tady padají nápady, to bude dobrý. Takže tak. Takže přátelé, těšíme se na vás zítra, nebudeme vás dneska už díl tady trápit. Marko, chceš ještě něco všem sdělit národu? Já jenom chci poděkovat, že to tady vydrželi s náma a že doufám, že to se ještě někdy uvidíme. Jako, no. A to je asi všechno, no. Takže hezký večer. A zítra to bude od 21:30. Samozřejmě pak to tam bude ze záznamu. Těšte se, Vladimír Vácha, a my se na vás těšíme taky. Mějte se krásně a nashledanou a mějte prosím přízeň s námi. Nashledanou. Pa.